Já to na vás otáčím. 3, 2, 1. Dámy a pánové, kdo to může být? 3, 2, 1. Už se nám to tady točí. Zdrav pán Bůh, přátelé, já vás všechny vítám u dalšího videa z Brawlu a dneska si koupíme Squeaka. Jo, žádný obkecávačky, na sobě mám svůj merch, ten najdeš pod prvním odkazem v popisku. Moje osobní doporučení je popsocket, prdneš ho takhle ze zádu na telefon a budeš hrát Brawl jako největší král. Vůbec nechci tohle video dneska zdržovat, takže rychle ještě teď, než mluvím, běž kopnout like po tohle video, přidáš mi odběr a zapni si zvoneček, aby ti neuniklo žádný nový video. Všiml jsem si jedný docela zajímavý věci, jo. Naskytl se nám tady takový docela zajímavý úkaz, protože máme tady novýho brawlera, Squeaka, za 349 gemů. A nebo, tady je pak ještě jedna nabídka, na nějakýho random mytického brawlera za 350 gemů. A když se podíváme do sbírky mých brawlerů, tak si můžeme snadno a lehce povšimnout, že Squeak je jediný mytický brawler, který mě chybí. Tudíž, tohle to jsou dvě samé nabídky s rozdílem jednoho gemu a s tím, že nevím, co se za tím mytickým brawlerem skrývá. Ale jelikož já mám rád překvapení, stejně tak jako vy, rozhodl jsem se, že dneska si nekoupím Squeaka, ale koupím si nějakýho náhodného mytického brawlera. Stojí to o jeden gem víc, ale já jsem ochotný to risknout. Takže dneska koupíme to. Ještě předtím ale dodržujte pitný režim a sledujte mě na Instagramu, protože tam máme teďka spoustu nových postů a spoustu exkluzivního kontentu, který na YouTube nenajdete. Takže šup šup, Instagram máte tady len z dole nebo v popisku, běžte mi tam hodit follow. Díky moc, 40 token na baru. Kámo, ten Silver Crow vypadá tak dobře. Nic odbočuju, furt odbočuju jenom. Chci si ještě vybrat odměny v Brawl Passu, mám tady teda Big Box, mám tady nějaký coiny, který se načetli se už výborný, máme tady Mega Box, v kterým se něco nachází, kámo. Já jsem věděl, že mám jít na tu otvíračku ještě než něco koupím. Je tady přece jenom nějaká malá šance, že mi teďka někdo padne. Jasně. Já to na vás otáčím. 3, 2, 1. Úplně zbytečný hype. Star Powerka, super, jo, ale Brawl Box ještě tady máme, v něm bylo 62 coinů, což znamená, že mám teďka potřebný coiny na to, abych si koupil ještě tady gadget Last tenhle výborný gadget Natika, takže hop, 1000 coinů je tam. No a teďka bych měl mít už skoro kompletní sbírku, si myslím. Pojďme si koupit toho mytického brawlera. Dámy a pánové, kdo to může být? 3, 2, 1. Už se nám to tady točí. A já mám otevřený. Je to Squeak. Neskutečný, fakt. Já vím, že jste všichni strašně překvapený. Hele, fakt jako, je to zajímavý. Víte vy, co je ještě docela zajímavý? Tenhle telefon. Realme 8 5G. Jedná se o jeden z nejdostupnějších 5G telefonů na současném trhu. Takže pokud si nevystačíš se svým ušmudlaným 4Gčkem, tak si myslím, že právě tenhle telefon je skvělý důvod k upgradeu. Zajímavost, která je spojená s 5Gčkem, je ta, že tadyhle ten telefon je nejtenčí 5G telefon na trhu. Se svojí tloušťkou 8,5 mm a váhou 186 gramů prostě krásně padne do ruky. Co mě ale taky dost baví, je display. Ten je sice se svýma 6,5 palcema docela jako pádlo, ale je 90 Hz. Což znamená, že v moment, kdy vy si tam takhle swipeujete nebo zapnete nějakou gamesku nebo se podíváte na nějaký film, což mimochodem to fakt jako na filmy se na tomhle telefonu kouká fakt výborně, tak na něm jde prostě všechno krásně vidět a je to všechno takový smooth. Pokud nejsi úplnej matlák a na telefonu netrávíš 23 hodin denně, tak ti připlný baterce vydrží až 2 dny. Do balení ti Realme přihodilo ještě 18W nabíječku a rovnou na ten telefon nalepili ochranný sklo, což si myslím, že i v téhle cenové kategorii je hodně nevídaná věc. Za mě je prostě tohle to skvělý zařízení. Ať už na telefonu rádi hrajete, čumíte na Netflix nebo si jenom voláte s babičkou, poslouží vám prostě dobře. Ještě taková zajímavost na závěr. Realme je nejrychleji rostoucí značka chytrých telefonů na světě, což znamená, že si myslím, že o nich v budoucnu určitě ještě uslyšíme. Pokud jsme vás já a tenhle telefon zaujali, tak se rozhodně běžte podívat do prvního odkazu dolů do popisku, protože tam se dozvíte úplně všechny potřebné informace a já děkuji Realme za sponzorování dnešního videa. Já taky, hele, já si to screenu, hele, ať to můžu hodit na Instagram, protože, jak jsem říkal, lidi na Instagramu mají přístup k exkluzivnímu kontentu a oni o Squeakovi věděli mnohem dřív, než vy všichni ostatní tady na YouTube. Takže odkliknu to a teď konc, hele, já se chci podívat, jak jsem na tom se svojí Brawl výbavou, jo. Zatím koukám očima, že mám všechno komplet, ne, u 8bita mi chybí druhý gadget, ok, to je jedna věc, u Gina mi chybí gadget, na ní, ok, u Edgara, Lua, Byrona a Stua tady toho chybí ještě dost, takže se zase uklidíme, je to v pořádku, mám selectnutýho Squeaka a hned jsem si vyskočil do showdownu, jak už je tady na kanále zvykem. Tak schválně,
čím mě překvapí a nepřekvapí, má docela solidní range. S tím, že vystřelí klasický takovýhle svůj útok, který nevím, jak bych pojmenoval a přiložil, každopádně zvuk je velice zajímavý. A co je na něm extrémně hustý, je to, že vy opravdu můžete takhle přilepit ten jeho etek. Ne! Proč tam stojím? Nic, to jste neviděli. Mně se na Squeakovi ten jeho klasický útok strašně líbí a přijde mi strašně OP, protože vy opravdu něco trefíte, hned tam nalepíte. Jak můžete vidět, já jsem na tohohle z toho stůla nalepil ty svoje eteky a on s nima prostě utíkal. Což znamená, že pokud budete v duo showdownu a vystřelíte třeba na jednoho z těch enemáků a on bude zrovna v týmu se svým kámošem, tak je velká pravděpodobnost, že budou chodit vedle sebe a že je tím trefíte oba. A normálně jsem tím damagenul i čestku, protože ono to střílí normálně přes zeti ty jeho útoky. A ještě v takovémhle range. Takže já si myslím, že Squeak je velice OP postava. Jsem zvědavý, jestli s ním ještě budou něco dělat, já ho mám v tuhle chvíli na poweru 1 samozřejmě. A už teďka dává svým klasickým útokem liter damage. Teď jsem ho tady dobře tagnul, hele přes zeď, počkej. Použiju superabilitku. Ne, proč jsem mu tam na... Ve zkratce, Squeakova superabilitka je prostě jeho klasický útok 10x větší třeba. Hele, ale tak tohle stažisí, to bylo jako docela rychlý. Jedna věc, která mě fakt baví a která na něm strašně unikátní, je skutečně to, jak to na svého enemáka můžete přímo nalepit. Vy to na ně nalepíte a on s ním prostě pak utíká dál, což mi přijde úplně úžasný. Krásný 4 power cuby, etekuje mě tady teďka Ems. Hele, hodil jsem tam superabilitku. Jo, nalepila se, superabilitka se nalepila. To nebude stačit, tohle nepomůže, ne, okej, ne, hele, Ems, tak to ne, počkej, Ems, nedělej mi nic, ale jo, v klidu, úplně v klidu to je. Počkej, Bou mi pomůže, já na ně hodím superabilitku, má 6 power cubů. Teďka tady máme fight mezi těma dvěma, já si myslím, že je hitnu oba, tímhle s tím etekem, yes, povedlo se. A zároveň jsem tam umřel, ale nevím, jestli jsem druhý nebo třetí, skončil jsem třetí. Já jsem měl obrovskou chuť říct, že tenhle ten brawler je jako až nechutně jednoduchý, ale umírám tady s ním pořád. Hele, Primo tamhle, já ho styknu. Ne, nestyknul jsem ho, ale teď ho styknu. Krásně vidíte jeho pohyb. Tohle taky nebude styk, ale on stojí. Hej, ty lidi, samozřejmě jsem tady teďka úplně na nejnižších pohárcích, takže ty lidi vlastně vůbec neví, co dělají. Tady na tom Primovi to bylo krásně vidět. A teď tě krásně takhle zabiju. Běda, jestli mi to tam někdo nakrade, tohle, to, co jsem se tady teďka zničil a zabil. Nádhera, hele, tady běží B, ne, Bou běží, ne, nepovedlo se mi styknout, styknu teďka, hele, ne, kámo. A jsme tady poslední tři. Takže na středu osmičkový Colt, jo. Bou se postaral o toho Colta tamhle nahoře a já teďka jsem styknul. Krásně, to byl jenom takový predikt, ani jsem nevěděl, že se mi to povede, hele. Teďka, styk, krása, superabilitka. Ne, to se mi nepovede. Možná teďka, ne. Hele, ale on se bojí. Já nemám vysokou damage. Opravdu nemám vysokou damage, třeba oproti tady Bouovi. Rozhodně mám jednodušší eteky než Bou, jo. Rozhodně je lehčí, abych ho trefil, než aby trefil on mě. To 100%. Ale platím za to tím, že tady mám jako nižší damage vodost. Každopádně, první místo se mi povedlo tady. Takže já jsem spokojený, že jsem to v showdownu na to první místo se Squeakem dotáhnul. A teďka ho ještě vezmu třeba do takového heistu. Si myslím, že by mohlo být velice dobré. Jasně, heistu není, to jsem si zase něco vymyslel. Tak ho vezmu třeba do Gem Grabu, hele. V týmu jsem s Pokem a Bouem, to si myslím, že by nemuselo být úplně špatný. Už si nepamatuju, kdo je u enemáku. Každopádně, rovnou tady prediktivně hodím takhle, krása. Oba dva se stykli. Hodil jsem tady na random, krásně, pusto. A seš dole, je to úplně jasný. Hele, já to tady takhle nakradu a jdu pryč, Primo, viděl mě Primo. Krásný styk, nádhera úplná, počkej. Hodím jim dozad takhle krásně superabilitku. Tady se to stykuje brutálně úplně. Hele, nevšímejte si mě, vůbec si mě nevšímejte, pánové. Krásný, úplně podrcený střed. Primo chtěl na mě skočit, pak si uvědomil, že nemá superabilitku. A já tady teďka držím 4 gemy, což si myslím, že je velice v pořádku. A jdu asi trošku jako to hlídat ze zádu, hele. Penny jde samozřejmě po mně, protože vidí, že jsem tady napakovaný tím. Ale o Penny jsem se postaral. Hodím superabilitku tady k tomu Primovi. Postarám se ještě o turetu, protože se mi nelíbí, jak tady střílí po nás všech. Primo je dole. Teď bych čekal, že na mě skočí. Ona mě neskočila, jsem mu úplně ukradený. To mě překvapilo docela. Teďka tady Poko se bere 10., 11., 12. Oni nemají absolutně nic a já tady držím krásných 9 gemů a myslím si, že pokud to tady teďka těch 10 vteřin ještě udržíme, já je tady slownu všechny, tak že bychom to měli zvládnout, hele. Měli bychom to zvládnout, nádhera, držíme krásných 14 gemů a tenhle ten gem grab jsme vyhráli, což teď mě vlastně přivedlo k myšlence, proč říkám gemů a pak říkám gem grab.
Buď je to gem grab a sbírám gemy, nebo je to jam grab a sbírám jemy. Ale jam je kámo marmeláda. Já fakt nevím. Nikdy jsem nad tímhle nechtěl moc přemýšlet. Dáme si poslední hru, mám tady ještě jeden jam grab. Jam grab mám tady. Uvidíme, jak se Squeak osvědčí. V téhle hře hnedka za začátku sbírám dva gemy, oni jsou všichni nějaký vyavkovaný, oni neví, jak se to úplně hraje. Nevadí, vůbec si nestěžuji, ale sebral jsem si tady třetí gem teďka. Docela se nám to tady daří vystřílet, teďka jsem utekl s 20 HPčkama, to teda byl docela klač. Hodím super abilitku a uvidíme, jestli k něčemu byla, nebyla, oni tam stihli všichni umřít. Teď jsem si tady blbě stoupnul, dojel super abilitky, šel je dole, stále držím 4 power cuby, společně tady skoro bojem, který teďka taky každou chvíli čapne čtvrtý, ne, ukradl jsem ho, držím 5, krásný, ježiš, ten Squeak je fakt OP, je to úplně vidět. V moment, kdy se tady spojím se Spikem, on super abilitku všechny slowne a já tam prostě jenom na místo naházím svý klasický ataky, tak jsou úplně, ale fakt jako úplně v háji. Musím tady bránit teďka toho Boa, protože ten tady málem umřel. Šestý, sedmý power cube držím, díky za heal. Nevím, proč jsem řekl Boa, nevadí. Každopádně vyhráli jsme to s 12 gemama. 8 a 4, krásný, čekal bych, že dostanu star playera, nestalo se, jo, ale já se nezlobím. Tohle je, dámy a pánové, z dnešního videa všechno. Rozhodně mi napište váš názor na Squeaka, jestli jste ho hráli, jestli ho vlastníte, co si o něm myslíte, jestli je případně moc OP, jestli s ním Supercell bude něco dělat, rozepište se, já si to všechno moc rád přečtu. Přihlašte rozhodně odběr mému kanálu, zazvoňte si na zvoneček, kopněte like pod tohle video, ať se jich tu sejde alespoň 18. A nezapomeňte mě sledovat na Instagramu a mrknout se na můj merch, který najdete dole pod prvním odkazem v popisku. Díky moc, že jste se koukali, mějte se krásně, těším se na vás zase příště a ahoj.